Dobrý den, jmenuji se Lukáš Rubý z Adonu a na tomto videu bych vám chtěl ukázat, jak vytvořit ze stávajícího DVG souboru 3D model inventoru. Pro tuto funkci použijeme aplikaci VD2 3D Tools, kterou si můžete stáhnout z www.labs.autodesk.com. Tento DVG soubor si naimportujeme do inventoru. Pro import můžeme použít i dřívější způsob, což je ten, že si dáte otevřít, vyberete DVG soubor, a v možnostech se nadefinujete právě importovat. Pokud jste si nainstalovali balíček Subscription Adventure Pack pro verzi 2011, můžete použít přímo příkaz importovat soubor DVG. Vyberme soubor DVG a nyní si tento soubor DVG nakonfigurujeme. Jako první část, kterou budeme konfigurovat, bude viditelnost jednotlivých hladin. Zde si můžete vybrat, jaké hladiny chcete mít zapnuty. A v další konfiguraci si můžete vybrat například to, že chcete spojit koncové body nebo převést bloky aplikace AutoCAD na bloky aplikace Inventor a dále. Nyní se nám naimportuje DVG soubor právě do aplikace Inventor a nyní použijeme 2D3D Tools. Určíme základní pohled. Určíme promítnuté pohledy. A nyní pomocí příkazu vysunout vytvoříme 3D model. Nejdříve provedeme základní vysunutí do určité vzdálenosti. A následně použijeme průnik jednotlivých profilů. Vzdálenost si můžeme odměřit z naimportovaného DVG souboru. Tímto jsme vytvořili součást z DVG souboru, který byl naimportován do inventoru. Děkuji za pozornost.